Backlery se skládá z provázku, kterýmu se říká string, a ten má na obou koncích závaží, neboli bead. Beady jsou se stringem buď napevno spojený, anebo po něm můžu volně slidovat. Naší specializací je Monkey Fist Backlery. Tuto konstrukci považujeme za ideální na začátek a na natrénování nových triků, jelikož disponuje zároveň příjemným ergonomickým úchopem a zároveň možností zvolit různý úrovně hmotnosti beadů. Úplet chrání naše klouby při tréninku, stejně jako obrazovku televize, když už backlery náhodou uletí. Existují dva nejzákladnější typy hry, long game a short game, neboli dlouhá a krátká hra. A obě varianty se dají pomocí pečlivě vybrané délky stringů a hmotnosti beadů přizpůsobit k obrazu svému.